Ahoj lidi! Dneska si zahrajeme na pata a mata a postavíme si jednoduchou domácí vodní skluzavku se skokánkem. Bude zábava. A začneme to hnedka tím, že jedeme nakoupit materiál. A tím materiálem myslím obyčejný igelit, po kterém se budeme klouzat. Ano. To jsem teda zvědavý, jestli nám tohleto vyjde. Tak to bychom měli. A abychom to udělali ještě zajímavější, tak ta skluzavka bude mít skokánek, ze kterého vás to vyhodí do bazénu. Takže budeme potřebovat ještě nějaký pořádný bazén, nějaký obří. No, to vypadá přesně pro pořádnou dospěláckou party. Co říkáš? To seš ty, to jsem já. A tohle je kdo? To je tvoje máma. Tvoje máma. Tak to berem, ne? To se bude hodit. Hej, tam se nacpeme, to je tak pro 20 lidí tohle. Tak jo, tak ale vidíš co, 6 plus lidí, to je paráda. Tak jsme nakoupili veškerou zábavu na bazénování. Jupi! A ještě jsme potřebovali vzít mejdlo, aby to pěkně klouzalo. A když jsme konečně pořídili všechny potřebné věci, tak to teďka jdem dát nějak dohromady. Takže čím začneme? Začneme nafukováním bazénu, protože to nám asi bude chvíli trvat. Tak rozbaluj bazén. Máme fakt málo času. No to máme. Tak jeď. Ale dělal návod. Ty vole, tohle jsme nevymysleli. To bude trvat tak 2 hodiny. Tak je na čase začít. A tak foukala. A dny se střídaly. Sobota střídala pátek, neděle střídala sobotu. Až jsme to nakonec skutečně dofouknuli. Stálo to za to. Koukejte na ten bazén, ty kráso. Tak pokračujeme, rychle. Jinak myšlenka je taková, že tudy povede skluzavka a tady hoplá až bluňk do bazénu. Představa je to výborná, jestli to bude zrealizovat, nevím. A hned mě napadá, že tady se asi všichni hrozně jako švihnou do těch cihel. Tak počkej. Dobrý, tak to nebude těžký. Jenom mě tak napadá, že jako o tohle si odřít záda musí být docela bolestivý. Tohle není úplně měkká zem, co? Je taková usušená, všechno píchá. Ale pak na to Johanka kápla. Tak tam hodíme matrace. Normálně pod to dáme tam matrace a na to dáme teprve tu plachtu a budeme slajdovat na nich. To je dobrý. Pojďme to udělat. Tak jsme si řekli, není čas zpochybňovat jakékoliv nápady. Teď potřebujeme hlavně, aby to bylo příjemný. Hlavně konat. A tak jsem skočil pro matraci a pro jistotu ji rovnou vyzkoušel. Dobrá zpráva je, že jelikož tady s Aikem často necháváme přespávat po party naše kámoše, tak tu máme hodně matrací navíc. To se nám dnes bude hodit. Ano. V Austrálii musíte mít ve svém domě vždycky dostatek matrací, protože house party jsou tady takovou základní tradicí, bych řekl. Přesně to jsem udělal taky. Hele, tohle je dostatečně dobrá party, ne? Jo, já si myslím, že jo. Já už bych to dál neřešil. Ale a už klouže. Wow, doleva, doprava, trošku to sjíždí do strany. Tak. A tady už vidíte pevný základ skluzavkové části. Já myslím, že perfektní. Já myslím, že to vypadá dost profesionálně. Jenom tady je teda trošku schůdek. Jo, no jo. Tak to něčím musíme vyzdvihnout, viď? Tak co máme? Úplně cokoliv, co prostě po toho hodí. Poštáře, no. A tak se zase namočej, všechno bude mokrý. To nevadí, s tím do toho jdeme. Tak nás napadlo použít tyhle, jak se tomu říká? Šprušle. Šprušle, jo? No to je hezký. Braňce! No, pěkný, zase vyřešený. Zapneme kohoutek a už vás asi napadá, co nás čeká teďka.
Pojď ho tam. No, dobrá práce. Tak máme takový úsporný režim, protože nechcem, aby se nad první jízdu ten bazén roztrhl. Teďka půjdeme vyzkoušet tohleto a vytvořit, aby to klouzalo. Čím jsme možná měli začít, protože to je ten hlavní ten. Tak jdem na to. Tak, na kluský povrch jsme si tady koupili tyhle ty nemoc kluský. Sprchovací závěs? Ano. Vítr nám dneska vlaje do plachet. A možná až moc. Ale podařilo se nám to ukočírovat, což znamená, že máme hotovou skluzavku. Tady se odrazíte, close, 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 close a na konci hups do bazénu. To je představa, uvidíme, jaká bude realita. Dokonce už i občerstvení je hotové, což je dobře, protože nám právě přicházejí hosté, kteří nám pomůžou naší skluzavku se skokánkem pořádně otestovat. Myslím, že tohle naprosto stačí, asi tohle vůbec nebudeme potřebovat. A jedna porodkyně dokonce přiletěla až z Brazílie. Go Brazil! Nejdřív ji však musíme řádně nalubrikovat. It looks beautiful. Not inappropriate at all. Kdo maže, ten jede. A jako první pán na holení jde slečna Johanka. Tak tohle je úplně první pokus a doufám, že ne poslední. No a jak vidíte, slavíme první úspěšnou jízdu. Jak to klouzalo? Naprosto výborně. Opravdu musím říct, že ty lidi, co to stavěli, věděli, co dělají. Je to poctivá práce, no tak máme za sebou rekonstrukci bytů, že jo? Tak přesně tak. Tohle je nějaká klouzačka, takže další. Ty vypadáš, jako když se připravuješ na skok o tyči. Tak 3, 2, 1, běž! Dobrý skoky, ty si dokonce 3krát se odrazila. Jaký to bylo? Znovu trošku promažeme a na další zkušební jízdu se připraví Brazílie. Good technique! Tak já jdu na to, dobře. Okay. Teď já budu ten, co si rozbije hubu a tam je to narazí do té zdi, jo. A já to teda vezmu pořádně z hurta. Rychlejší bude Johanku namazat o klouzačku. A zkoušíme první jízdu pozadu. Takže připijíme na úspěšně a kvalitně postavenou klouzačku se skokánkem do bazénu. Na zdraví! Na zdraví! A vystavíme ji poslednímu zatěžkávacímu testu. Budeme tam všichni naráz.
A když jí ani tohle nezničilo, tak už můžeme v klidu přestoupit na akrobacii. Takže to by teda byla naše po domácku postavená klouzačka se skokánkem do bazénu. Naprosto výborná věc na párty. Pokud nemáte, dejte si odběr a zvoneček, aby vám neunikly další naše šílenosti, které pro vás chystáme. Pool party! Pool party! Pool party! A do komentářů nám napište, který skokan byl podle vás nejlepší a proč.